Vítejte u Freeboxu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes nás čekají vejce, zombíci, mlha a mosty. Vajíčka mají takový zvláštní tvar. Nepodobný ničemu jinému a naprosto dokonale rozeznatelný kdykoliv. Pokud pustíte dokonale kulatý míček z kopce, tak hravě odhadnete jeho pohyb. U vejce už to tak snadné není, na čemž staví i tato jednoduchá hříčka. Vaším cílem je uhodnout co možná nejpřesnější místo dopadu. Právě onen magický tvar vám to často ale zhatí. Tento titul rozhodně nepatří k těm nejoriginálnějším, ale nabízí slušnou grafiku, rychlé mise a prsatou protagonistku, takže si snad alespoň někteří přijdou na své. Sedíte v bezpečí na střeše budovy a zhlížíte na město, zatímco vás v ruce krásně chladí odstřelovací puška. A jelikož se ulicemi šourají nechutně páchnoucí zombíci, nebudete dlouho přemýšlet, co se všemi těmi náboji. Na jednu stranu je to jednoduchá hříčka, kde se zhadem proplétáte mezi překážkami a jediným ťuknutím změníte směr. Ale na druhou stranu, no, však se podívejte sami, jak to vypadá a zní. Prezentace je skvělá, obzvlášť když si uvědomíte, že se třeba překážky přestavují podle rytmu hudby. Každý ze světů je přitom naprosto unikátní. I Ketchup mě nakonec mile překvapil a zase jsem se u její hry jednou na chvíli zasekl. Celá myšlenka je výsostně jednoduchá. Vaše kostka, jak jinak, putuje po plošinkách, z nichž některé jsou růžové. Pokud klepnete do displeje, tak se všechny najednou otočí o 90 stupňů. A vy potřebujete, aby vám tvořili nepřerušenou cestu. Je to těžší, než se zdá. Sexy prsatá vedlejší postava ve hře se zombíky, laciný sexistický marketingový trik, fuj, ale kdo by si stěžoval.